Jo. Ještě se omlouvám, že budu běhat takhle, takhle k tomu počítači, ale ono to jinak, asi nebude. Tak, definice. Co to vlastně ta ikonoterapie? Už tím, že je tam slovo ikona, je znát, že to vychází z pravoslavné nebo východní zkušenosti o člověku z antropologie východokřesťanské. Působí mimoslovně, což není úplně typické, protože dost vlastně terapeutických směrů je postaveno na slově. Pokud klient mlčí, tak je to pro některé terapeuty noční můra. Ale tady právě je to mimoslovní působení důležité, protože se tam dají získat z té ikony nějaké podněty, které se třeba slovně předat nedají. Nějaké slovo tam je úvodní předtím, než ten proces začne, a samozřejmě potom nějaké slovní zhodnocení toho, té ikonoterapie. Neprobíhá to úplně v tichu, pouštím k tomu řeckou duchovní hudbu, zpěvy mnichů z hory Athos, schválně v řečtině, protože čeština vlastně by mohla paradoxně vyrušovat někoho z toho koncentrace na tu ikonu. Celá ta přednáška je vedena jakoby v určité provázení tou terapeutickou hodinou nebo tím sezením a plus nějaké pozadí teoretické, které k tomu patří. Tak. Cíl ikonoterapie je to rozdělené na tři skupiny, aspoň základní tři skupiny klientů. Jednak jsou UD, to je zkrátka uživatelé drog, a potom RB, to jsou rodiče a blízké osoby, a ostatní, to jsou ostatní, kteří se nevejdou do těch dvou předtí. Tak, asi to není moc přečtení, protože to zasahuje jenom obraz. Co je základní, to je uklidnění, protože když je nějaká krize, ať už momentální, alebo životní, tak vždycky ten čas je nějaký moc rychlý, uspěchaný, a je potřeba sklidňovat, zpomalovat. A to uklidnění vlastně je takovou velikou devizou, řekl bych, té ikony, toho obrazu, protože někdo to definoval tak, že ta ikona vyzařuje ticho a skutečný klid. Motivace k abstinenci, ta přichází potom během toho procesu, díky tomu, o čem třeba ještě budeme mluvit, pak tam jde ovšem také o takzvanou prevenci relaps. Relaps, to je takové cizí slovo, označuje selhání člověka, který se snažil o abstinenci, ale nevydržel to, vlastně přichází jaksi nová epizoda s tou drogou, to se říká relaps. No potom další důležitá věc. Nalezání nedrogové identity, když člověk, abych to ještě buď přesně, já jsem se setkával po nejvíce s uživateli pervitinu, to je tvrdá droga, která velice výrazně poznamená život člověka. A když člověk chce s tou drogou přestat, tak musí mít nějaký výhled, co z něj bude, až tu drogu brát nebude. Protože když on bere ten pervitin, tak on nějakou identitu má. Má svoje místo ve společnosti, i když některá ctihodné, ale to je mu úplně jedno. On má nějakou tu partu, kam patří, kde ho nějakým způsobem uznávají. Umí se v tom pohybovat, ví, jak jednat s babičkou, s rodiči, s policisty, s úřady. To už se naučil. Je to, někdo říká, že to je užívání drog na plný úvazek. Ale když přestane s tou drogou, tak si musí položit otázku, a jak teď budu žít? A co teď vlastně já budu? Novou identitu. Je to komplikované kolikrát tím, že ti lidé začali brát drogy ve 14, v 15 letech, kdy člověk tu identitu žádnou ještě pořádně nemá. A když potom v 19, 20 se probudí a zjistí, že už to brát nechce,
tak přeskočil ty 4 roky, ty jakoby nebyly a nemá se kam vrátit. Aby se vrátil do puberty zpátky, že těm 15 letům to už rozhodně nejde. Člověk musí jít nalézat úplně prostě něco a dohánět ten vývoj. Životní zacílení, to je ten životní výhled, nějaká naděje. Tak, rodiče a blízké osoby, kolikrát je to tak, že v té rodině je problém, ale ten uživatel drog to řešit nechce. To je dost typické a česté, protože on přece žádný problém nemá. Mají ho rodiče, má ho škola, mají ho sousedi, má ho kde kdo, ale on ne. Takže přicházejí právě rodiče nebo partneři nebo blízké osoby radit se, co tedy dál. Takže tam je taky cílem jednak to uklidnění, aby ta krize nějakým způsobem trošku se stabilizovala, organizovala. Nalezání způsobu jednání s uživatelem drog, oni musí vědět, jak s ním vůbec jednat, aby to aspoň trošku bylo účinné. No a nalezení vize nedrogového rodinného modelu do budoucna, když by se to povedlo, jak to bude vypadat. To taky je docela důležitá věc. No ostatní osoby, tam už se ta drogová záležitost neřeší, že tam se můžou řešit kterékoliv problémy. A to je tam napsané, že jo, takže to můžeme skočit dál. No. První fáze ten problém se musí zmapovat, to je logické, potom získá klient nějaké základní informace o té ikoně, o tom procesu a přijde taková ta první fáze toho, nebo úvodní fáze toho sklidnění, aby byl schopen vůbec vnímat, o co půjde, nebo co se tam děje. Tak, zaměřuje se ta terapie na vnitřek člověka, jak už malý princ jenom citoval, říkal, tam je to, co je neviditelné, je nejdůležitější a já jsem se pokusil tu lidskou duši vlastně zobrazit jakousi kombinaci mozku a srdce. A v té lidské duši, nebo aby byl přesnější v lidském duchu, se spolu mísí a na sebe neustále naráží a spolu zápasí velice mnoho energií. A já schválně ty lidské vlastnosti nazývám energiemi, protože skutečně energie jsou. Můžeme si to někdy vědomě vyzkoušet sami na sobě, když má člověk vztek, že jo, tak ono to s tím tak rumpluje, tu energii to si může všimnout, ale obecně, vlastně nejsou to statické záležitosti. Jsou to všechno ty věci, které jsou napsané, jsou záležitosti dynamické, které neustále se mění. A každý člověk má v sobě něco dobrého, něco špatného. Zde je to tak jako modelově spíš pojmenované ty věci. No a těm lidem, kteří tam přicházejí, protože jsou to většinou lidé ve věku, kdy právě slovo parta jim něco říká, tak se snažím vysvětlit, jak to v tom lidském srdci chodí. Protože když si představím, že bych žil v nějaké z jedné z těch dvou part, kde každý člověk je, no pro každého člověka tam je typická, dominantní jedna z těch vlastností, tak není asi těžké si říci, mezi kterými lidmi z těchto dvou bych chtěl žít, protože ta první parta, ta skutečně má soudržnost nějakou, má solidaritu. Dokážou ty lidé, když přijde těžkost, buď na některého z nich, nebo nějaká krize těch vzájemných vztahů, dokážou to pořešit a držet spolu. Když to ta druhá parta, tam jsou všichni proti všem v podstatě. A vlastně, proč jsou spolu? Protože nikoho jiného nemají. Protože kdyby byli jinde, tak by je vytlačili ven. Že? To je takový, řeklo by se, pozdní spřer, to ne, ale nějaký důvod, motivaci, proč spolu jsou, určitě mít musí. Ale jinak tam každý více méně táhne sám za sebe jenom a všichni jsou proti všem.
Takhle to třeba vypadá dost často v těch drogových partách. Ne na začátku. Na začátku, já jsem klientkou třeba, která si přečetla knížku My děti ze stanice ZOO, která až to byla napsána, proto aby varovala před uživateli drog, ale protože jsou tam popisovány vztahy v té partě, které na začátku byly úžasné mezi těmi dětmi, tak ono se jí to tak zalíbilo, že chtěla vyzkoušet, jak to vypadá žít v drogové partě. Takže to měl opačný činek, knížka celá. Trvalo to přes prázdniny. Já jsem jí to říkal, jen počkejte chvilku. Jo? A po prázdninách skutečně přišla a říkala, ono to tak nebylo, jak to vypadá. Skutečně ta druhá parta tam dominuje, nebo ten druhý model potom už v pozdějších chvílích. Já to nepřečeknu, ale potom si to řekneme. Tak a co je důležité, že ty dobré vlastnosti v člověku, stejně jako ta dobrá parta, mají nějakou soudržnost a nějakou tu solidaritu, takže tu duši, tu ducha lidského drží docela dobře pohromadě. Že je to kompaktní, jednolitá věc, dalo by se říct, ten duchovní život a tak to pěkně do sebe zapadá, ty vlastnosti v tom člověku, protože jsou jakoby z jednoho těsta, že to vypadá jako jednolitá plocha, jako takové hladučké zrcadlo. Proč to říkám, to uvidím za chvíli, proč to slovo zrcadlo používám. Zatímco zlé vlastnosti vášně a nestnosti se chovají podobně jako lidé v té partě, že každá v tom duchovním srdci člověka se žije vlastním životem a neustále se snaží růst na úkor druhých a vlastně strká se s nimi, tak ten vnitřní život toho člověka vypadá tak, jak ten obrázek. Vlastně je to taková rozháraná ruše, dalo by se říct, nestabilní a také snadno manipulovatelná. No a těchto vlastností a hodnot, vlastně modelových, využíváme k tomu, aby ten klient si udělal nějaký základní přehled. On dostane tenhle ten papír, kde jsou ty kolonky, co bych chtěl získat, co bych nechtěl ztratit, čeho bych se chtěl zbavit, čeho se bojím, a potom doplňující tím už se nemusím zabývat a tím se ještě nemusím zabývat. A dostane papírky, na kterých jsou napsána všechna ta slova, která tam můžete číst červeně. A to je právě proto, aby ten klient měl o čem mluvit, protože oni dost často cítí, co není v pořádku, že nebo že něco není v pořádku a nedokážou to definovat. Neumí o tom mluvit. A tady o těch věcí se můžeme odrazit. Když si to ten člověk srovná do těch vlívečků, tak už je potom o čem mluvit. Není to žádná hlubinná psychologie, je to pouze takový přehled, řeklo by se technický přehled, jak to nebo jakýsi začátek utřídění těch věcí v sobě. No a klientovi z toho vyjde vždycky nějakým způsobem to, co je tady naznačeno. Něco je tam pozitivní, něco se tam najde negativní a z toho negativního si můžeme všimnout a vyprostřed je napsaná pýcha. A to je taková, řekl bych, systémová zlá vášeň, která asi dělá největší problémy. A co bude cílem snažení, nejenom toho procesu terapie, ale hlavně klienta, ty špatné věci, které v sobě má, obrátit v jejich opak, ty energie, otočit, řekl bych, jejich směr, tak, aby třeba nenávist se stala láskou. Marnivost třeba
se stala skromností, lhavost, aby se stala upřímností. Vypadá to jako věc nemožná, ale ve skutečnosti ty dva opaky, to je jedna a tatáž energie. Úplně stejná energie, akorát záleží na tom, kterým směrem je otočena. Takže jakým způsobem na to jít? Zapojit rozum. To je dost důležitá věc. Zdá se to při nějaké duchovní cestě někdo by řekl paradoxní, proč rozum, když je to náboženství, ale třeba pouštní otcové staří ten rozum velice často zdůrazňují a je to pro tu duchovní cestu dost důležitá věc. Protože většinou člověk má takové tendence, když má nějaký pocit nebo něco napadne, co se týká jeho osoby, tak to identifikuje sám se sebou. Tohle chci, a to je dobrý nápad, a nebo to bych chtěl. A vůbec nepřemýšlí o tom, jestli toto cítí nebo to, co napadlo, patří skutečně k jeho osobnosti. Čili musí si říct, tohle mi napadlo, tohle cítím, ale chci to. Pojď otázka. To je ten problém. To je ten problém, čili zapojit rozum a řekl bych dokonce cenzuru. Co když ten člověk jako tu rozumovou příliš nemá? No, má. Každý má. Jo, ale někde to smí. Já myslím, že to smí. Je to smí. Když se podíváte na to razítko, je to rozmazané, ale tady někde nahoře je napsáno souhlas. A razítko jsem použil proto, že jsem 12 let pracoval jako státní úředník a mám to hrozně rád. A když mě napadne nějaká myšlenka nebo nějaký pocit, tak já si řeknu a dám na to já to svoje razítko s tím souhlasem nebo ne. Jo, tam musíš mít úřad v té hlavě, který na to buď razítko dá, anebo nedá. Na myšlenku, anebo pocit. Mám nějaký pocit, ale úředník je. Tak, čili člověk by měl posuzovat ty věci jako by opatrovníč, a ne, jak se říká, na první dobro. Protože to dělají zvířátka. Člověk si říká, kolikrát říkám, maminka má kozule. Já vím, že jako mluvíme v Budějovicích, jako, že jsou to tvorové, jako... Tě. Hele, já to radši dokončím, aby jsme nepřetahovali, jo, a potom třeba o tom dáme řeč. Kozul je úžasný. Takže... Kozul jako člověk. Tak. Jo, ale nemá to tam jako odmoha. Takže, jak jsem říkal, co z toho jsem já, co z toho chci, a když tohleto budu dělat, tak se dopouštím jednoho důležitého procesu, a to je sebekontrola. A díky sebekontrole můžu začít něco, čemu se říká sebeovládání. Protože, když už jsme u těch zvířat, zvířata některá třeba poslouchají nebo jsou v lajně, abych tak řekl, protože se bojí člověka, třeba cvičený pes. Ale člověk, to má horší, ten by se měl bát každý především sám sebe. A proč? To je to veliké tajemství. Veliké tajemství. Pokud třeba někde člověk slyší nebo čte, že Bůh je všemohoucí, tak to není pravda. Není to pravda. Já jsem zahlcen. Tak, není to pravda, protože... Pak mi to nevychází. Pán Bůh totiž tu všemohoucnost omezil svojí
dobrovolně, tím, že kousek té své všemocnosti svěřil lidské svobodě. Tady jsem to vyjádřil tím, jak člověk podepíše ten papír, že dostal razítko, jo, dostal tu svobodu, ale tím pádem se dostal docela blízko do průšvihu, nebo průšvihu, protože svoboda. Je pravda, že na jedné straně svoboda nezbytně nutná k tomu, aby člověk vůbec byl spasen, aby byl pro tu věčnost zachráněn. A na druhé straně člověk může díky té svobodě sám sebe naprosto zlikvidovat. A nikdo ho z toho nevytáhne. Jo? To vidíme u těch uživatelů drog, můžete mu prostě hučit do hlavy, jak chcete, může prožívat, jak chce, strašný životní pády, nepoučí se, protože jestliže nechce a tu svobodu má... Mluvíš ke mně, že? Ano, tu svobodu má a tím pádem ovšem, ať se snaží rodičové, nebo kamarádi, nebo instituce, musí se zastavit před tu svobodu. Čili když člověk nechce, pokud člověk nechce, tak mu nikdo nepomůže. Takže se může stát to, co je tady namalované, že to razítko dostane do ruky někdo, díky té mojí svobodě, třeba já to razítko přepustím, protože chci nějakým způsobem, nebo s tím souhlasím, přepustím někoho, kdo ho do ruky dostat vůbec neměl. A je po svobodě. No a pak to vypadá tak, jako kdybych to razítko dal za stavárny. Protože existuje nejenom půjčovna peněz, peníze snadno a rychle, ale je taky půjčovna štěstí. To jsou konkrétně ty drogy. Štěstí snadno a rychle. A pak je ovšem otázka, že jako když si půjčím peníze a potom za mnou přijdou a budou chtít, abych je vrátil. A je nemůžu vrátit, protože jsem utratil. Jak je můžu vrátit, když už je nemám, že jo? A potom je druhá fáze, že oni řeknou, no kdyby se náhodou sehnal, tak ještě ty úroky. Jo, máme nějaké úroky. A to je to samé s tím životním štěstím. Když se člověk půjčí snadno a rychle, třeba tou drogou, no, tak jedna bude vracet samozřejmě a jednak tam budou ty úroky. Člověk rozumí, ví, že není zelený. Že se to prostě vrátí. Ano. A jak vypadají takové vratky, že ty půjčky a ty úroky, to už každý člověk, který zažil závislost, tento dobře ví. Čili tady musí být ta cedulka, jak je s tím pejskem nahoře, tady vidím já. Jo, to razítko, to tam musí být. Měl jsem přítelkyni a chodili jsme se psem, já s ním. Ona byla takový okolička, jo. Chodil jsem se psem brzo ráno, odpoledne, jako večer, jo. Já bych to omezil, MZ. Jo, nech mluvit Leona. Až potom, jo, prosím tě. Až potom, jo. Postupně přeměny vlastnosti. Takže, abych to shrnul, že je to potřeba ta sebekontrola a sebeovládání, aby nám ta duše pěkně držela pohromadě. A k tomu je potřeba práce na sobě. A to je zajímavé, jak taková práce na sobě nepopulární. Kolik lidí kutilu má doma dílnu, nebo měli zahrádky, cokoliv, a jak rádi tam něco kutěj a něco tam vyrábí pro sebe, pěstují pro sebe. Ale když mají začít pracovat přímo sami na sobě, tak najednou je to nebaví. Protože tam je něco, čemu se říká sebepřemáhání, tomu potřeba. Protože tu útěchu a radost, kterou mi přináší, když si v dílně něco dávám dohromady nebo na zahrádce, když pracuji sám na sobě, tak ta útěcha a radost
nepřichází daleka hned, ta odměna tu není okamžitě. Ale naopak, musím investovat, musím do toho něco dát a to je takové přetlačování v sobě samém a je to strašně nepříjemné a namáhavé. A proto vlastně lidem si do toho často nechce. Já si myslím, že to není tak špatné. Já z toho mám jako vezmu hrábě a něco dělám. Potom. A když člověk pracuje sám, nepracuje tak, sám na sobě, to mám to prasátko tady, aby to bylo jasný. Že ten je jako já tím, že nejsíš takový. Tak. A nebo další příklad, jenom takový, kolik lidí dneska platí za to, aby je pustili do posilovny, že jo? Ty svaly, že jo, má, ale duše má taky svoje svaly. A potřebuje ty svaly cvičit. A to je právě to sebepřemáhání, ta sebekontrola a sebeovládání, aby člověk měl vůbec tu sílu s tím něco udělat, nebo sám se sebou něco udělat. No, a ta síla k nám zavane trošku, teď z pouště, z 3. století, anebo 4., 5., 6., jak potom chceme, protože existují mistři psychologie, mistři práce sami na sobě, kteří těch extrémních, dalo by se říct psychologicky a duchovně extrémních podmínkách, nalezali odpovědi, ať už ve skupinách nebo jako sami, zcela jako poustevníci, na to, o čem tady teď hovoříme. Čili práce s myšlenkami a pocity, sebepoznání a poznání věcí, abych tak řekl, z hůry. A hned si můžeme něco dozvědět od nich. Parafráze jedno vyprávění, když se žák ptal svého duchovního otce na ty špatné myšlenky, nálady, pocity, snaží, ti pořád neodcházejí a starý mu povídá, protože máš v sobě něco, co je jich. Nosí v sobě jich nástroje, zbav se těch nástrojů a budeš mít klid, protože pak nebudou mít čím by v tobě pracovali. A co ty nástroje jsou? To jsou právě ty destruktivní vlastnosti, které člověk má. Jestliže mám v sobě nějakou špatnou vlastnost, tak se podobám věsu, podobám se démonu. Kdežto člověk byl původně stvořen, aby byl obrazem Boží, má se podobat Bohu. A taky to tak původně bylo a taky tak potom zase bude a má být, pokud člověk trošku na sobě pracuje. Ale pokud vlastně mám v sobě něco vnitřně, co je podobné nebo příbuzné, dalo by se říci těm věsům, no tak není divu, že mám otevřené dveře. Mně se to líbí, jestli ti můžu přerušit. Nemůžeš, uděláme to prostě, no? Tak, takhle žije dnešní svět, už i dne, protože o tom, o čem tady teď hovoříme, vlastně vůbec nepřemýšlí. Lidé žijí tak, jako kdyby štěstí a radost měli nějakých práv, které si musí zajistit, nebo vydobít to právo jakýmkoliv způsobem. Jenomže co to je přirozený stav mysli? Pokud někdo znáte Jiřího X. Doležala, taková postava, člověk, který velice rád propaguje přírodní drogy, tak jednou jsme spolu vedli duchovní rozhovor. On se ptal, když já teda pracuji s duchovními energiemi jako ten kněz, co já beru za drogy, protože šamani berou drogy, aby že, něco pracovat zničí. A já jsem mu říkal, že neberu žádné drogy, protože já mám opačný směr. Já naopak ten svět považuji za zdrogovaný a pokouším se vystříhlit. A co ti řekl?
No, že se neshodneme, že chceme na to říct. Čili on říká, je to přirozené se sjíždět, co by se sjíždějí, že jo, spásají mohomurky, to jsou mimochodem, jak je Santa Claus s těma sáněma, ty letající soby, to jsou zdrogovaní soby na mohomurkách, vzniklo tak ty legendy takhle, když ty obyvatelé Sibiře, že jo, spásali ty mohomurky, tak taky se jim zdalo, že letají a soby to taky spásají, tak asi. Čili, on to teď také přírodně. Já se musím zdrogovat, abych měl duchovní zážitky. A ten můj postoj, to jsem také poznal těch otců a ze života je opačný. Já musím vystřízlivět z toho světa, abych nějaké duchovní zážitky skutečně mohl vůbec mít. Tak, tohle nevím, jestli se vyjde celé. Zahrádko, potlač chvilku to svý ego a buď sticha, jo? To se si asi nejde celé, nejde to přečíst ani zblízka, jo? To je jenom spíš taková informace, že Jan ze Žebříku, jeden z mnichů, kteří pracovali s duchovními energiemi, vypracoval takovou nauku a někdo to vtělil vlastně na té jakoby ikony, kde jsou podle toho té knihy, že přijde Liber, kde jsou nějakým způsobem vypracovány základní lidské necnosti a léky. To černé jsou necnosti, potom tady máme špatné vlastnosti, které díky těm necnostem vznikají, a léky, nebo způsob chování, který to léčí. A na těchto základech potom vlastně ta ikonoterapie může pracovat, nebo ten člověk může pracovat. Na základě toho řekněme grafu, že potom si i člověk nebo klient sám vypracovat svou strategii, ti pouštní otcové radí soustředit se na jednu, hlavní, tu vášeň, která nejvíc mě ovládá, jako na hlavu všech ostatních, a když proti ní vlastně bojuju, tak potírám tím pádem i všechny, které jako by s ní souvisí nebo jsou pod ním. A to tím způsobem, že podle jejich rady se člověk může snažit tu energii přesměrovat a ty vášně vlastně obracet v jejich pravé opaky, ty cnosti, tím, že tu energii vlastně přesměruje nějakým způsobem. Věřící lidé můžou jako velice účinnou zbraň použít modlitbu. Lidé, kteří to nepraktikují, tam mají trošku prostor, ačkoliv co já vím o těch svých klientů, kteří se hlásili jakému si nevěří, tak stejně nakonec si říkali, no tak já občas taky, jo. Se tam zeptám někoho nahoře a tak dále. Dalším pozitivním motivačním prvkem je ten výhled do budoucna a smysl života, a to by si měl klient jednak stanovit sám a jednak může nějakým způsobem tomu přispět právě i ta ikonoterapie. Tak já bych se ještě vrátil k tému systémovému problému, kde ta pícha, protože v dnešní době člověk je nabádán, řekl bych, jakýmsi veřejným prostorem, umíním, aby se cítil pokud možno sebevědomí, jako to semele, ten život, musí si věřit, spolehat na sebe, hlavně nedat na jeho slabost, ale je tam jen takový malý problém, že člověk není Bůh. Čili zákonní těchství někde i ten pyšný člověk musí narazit na svoje meze. Že se mu to nezdaří, že mu to nevyjde. A to vede k frustraci nějakým způsobem. Frustrace s tím už souvisí deprese, bezradnost, strach a všechny ty věci. Takže člověk, který zároveň je pyšný, může být zároveň velmi nesebevědomý a velmi nestabilně, protože to potlačuje nějakým způsobem stále a my víme, že když někdo člověk potlačuje v sobě, tak mu to moc stejně té stabilní situaci vnitřní nepřispívá. A navíc je nepřístupný pomoci.
Měl jsem i takové klienty na tu ikonoterapii, kteří i ten proces ikonoterapie chtěli mít pod svou vlastní kontrolou, čili oni se tomu neotevřeli, protože když se tomu otevřu, tak tím pádem vlastně ztrácím tu kontrolu. Takže tam jim vlastně nemohlo nic pomoci. No, tak, tady budu chvilku velebit pokoru, což se nedělá dneska. Já jsem pro jistotu to vzal božskou pokoru, abych to tak odlišil. Protože, jo, pokora, ustupuju furt, každý se do mě kopne, že jo, zneužívají mě a tak dále, to jsou věci, které člověk si o pokoře myslí. Ale my víme, že z duchovního hlediska, mám tady fotku Serafima Grického, který žil v Rusku vlastně ještě v době, kdy tam byla bolševická revoluce, byl mnohokrát internovaný a zavřený. Ale protože měl v sobě božskou pokoru, to jako naprosto nic nemohlo rozhodit. Když ho obviňovali, tak mu to bylo jedno, že uráželi, tam to jedno. Když ho chválili, někteří jiní, tak jim to bylo jedno. Prostě nikdo s ním nemohl manipulovat a hlavně nikoho se nebál. A patří té božské pokoře nějakým, protože takhle, ta pokora je v tom, že tu svoji situaci svěřím Bohu. A v tom případě má v ruku někdo, kdo ví, co s tím, jo, s tím ode mě třeba. Kdo to může ovlivnit daleko víc než já. A ti lidé získají vnitřní klid obrovský. Ztratí strach ze životních podmínek. Jak píše Izák Syrský, on to měl zpřečtený, on to přečtu radši. Pokojný člověk není nikdy ukvapený, uspěchaný nebo vzrušený, nikdy nemá žádné prchlivé nebo nestálé myšlenky, ale stále zůstává pokojný, i kdyby nebe mělo spadnout a přitisnout se k zemi, pokorný člověk se nevyděsí. A to je veliká pravda. Samozřejmě, tady to sebe přemáhání, protože já, když na sobě chci pracovat, tak musím mohnout nahoru. Tady ta ikona toho žebříku do nebe nějakým způsobem taky ilustruje tu knihu. Opět to není přečtení, ale tady jsou v řeckém jazyce různé vášně a nesnosti, které to člověk musí zpracovat a překročit. Je jich asi 20 a já tu knihu mám, je moc pěkná. On byl vtipný člověk, ten já držel vždyku, co to psal. Jo. To je docela zajímavý napsaný. Na této fresce je to teda takhle vyobrazený. Ne, vždycky se to povede, když tak dělíš si pomáhaj, ty pěsi důle se snaží zase různě čekat stranou dolů. Někdy on se nechá, ale to není konec, co to je důležité, protože tam upadne žebříku, se musí postavit do fronty a zase. Vytrvalost. Z Pateriku, já vám to přečtu, nevím, jestli je to přečtení na tom, nebo co vyprávím. Byl poustevník, který zápasil s jednou jedinou věcí, neustále dokola a vždycky prostě prohrál. Ale druhý den začal znovu, přišel před Pána Boha, říká, zase jsem to nezvládl, Hospodine, zase jsem to nezvládl. Odpuštění potřebuju, posilu a jdeme do toho znova. A po několika letech ten věc, který ho popoušel, že ty myšlenky zlé, ten démon, se ho zeptal, a už ti to není hloupý pořád chodit za tím Pánem Bohem? Jo, když prostě doustane zklamáváš, což byla taktika jako odříznout toho Pána Boha. Není ti to hloupý? A on říká, není, a budu za ním a pořád, a neustám. A ten věc mu tam říká, tak s tebou jsem skončil. Protože jestli to bude takhle dál, tak ještě nakonec za to, jak bojuješ, dostaneš větší odměnu, než bys dostal, kdybych já tě nepokoušel a dal mu pokoj. Čili ta trpělivost a ta pokora v tom, že znova jdu za tím Pánem Bohem a znova, a necítím se špatně, že jsem to zase zvládl, ale naopak cítím se tak, že potřebuju pomoc a tak ji dostávám, ta trpělivost se hrozně vyplácí. Mimochodem, slovo trpělivost souvisí se slovem trpět. Ono to prostě není jednoduché, ale je to cesta.
No, a taky je potřeba nenechat se nachytat na další věc. Zase příběh, jak starec chtěl pomoct učedníkovi, který a prosil za něj, aby ho opustili zlé myšlenky a pocity a starosti a strasti, a on to nějak nepomáhalo. A nakonec mu pán Bůh ukázal, jak ten učedník sedí na tom mnišském lůžku a s tím duchem, s tou myšlenkou klábosí a diskutuje. A to je velký problém pro poradit těm klientům, vždycky, když na vás přijdou pokušení, zlý myšlenky, něco, co vás těsně v zemi, že za nic nestojíte, cokoliv. Useknout a neklábosit s tím, nediskutovat s tím. Protože člověk se má tendenci zaježit a začít říkat, a to není pravda, jo, a teď argumenty, a já tak špatný nejsem, jo, a není to tak. A čím víc s tou myšlenkou já si povídám, tím víc já sám u sebe tu myšlenku přidružuju. A to je k ničemu, protože když to odsepnu okamžitě a nechám to být, tak on to časem zeslábne, protože já už to neživím, to diskuzí, zeslábne to a ztratí to sílu. Tak, smysl a cíl života, o tom jsme obě jako pracovali. Co mi chybí v mém srdci a v mém životě? Položme si tuto otázku. Já myslím, že i ten klient drogový je schopen možná tohle nějakým způsobem formulovat, i když musím říct, že to není automaticky jednoduché. Ten smysl cíl života má totiž takovou sílu pro člověka, že jeden z terapeutů na tom postavil celou terapeutickou školu. Pan Frankl, který část života prožil v koncentračním táboře a tam vlastně vznikly základy té jeho logoterapie. Logos znamená slovo, ale také smysl zároveň v řečtině, čili terapie smyslem. Tam mám Masaryka, který taky že to heslo měl. A je to pravda, že člověk vydrží, když má cíl a smysl, za ničím je tak vydrží samozřejmě mnohem víc, než člověk, který to nemá. Čili já se snažím motivovat ty klienty, aby se řekli, jaké je moje místo v životě, můj úkol na světě, jaký já tu mám smysl, čemu já jsem tu dobrý, co by na světě chybělo, kdybych já neexistoval. Tak, teď zkuste uhádnout, co mi většina klientů mi řekne, když se zeptám, co by na světě chybělo, kdybych neexistoval. Nic. Řeknou nic, přesně. Nic by nechybělo a ještě by byli rádi. Některý, kdybych neexistoval. Tak to je sebevědomí skutečně tedy sebeocenění až ve sklepě. A základ, naprostý základ toho, jakou má člověk hodnotu, je, když to srovnáme s Monalízou. Monalíza jako originál, je to spousta kopií samozřejmě, ale originál je jeden. A ten má hodnotu, nevím, jestli penězi to někdo dneska zkoušíme vyčíslit, má obrovskou hodnotu. A můžeme si říct, že člověk jako obraz Boží je taky originální obraz každý. Nikdo jako my tu zadějné lidstvo před náma nebyl a po nás nebude. Čili je to originál, každý ten člověk. Čili každý člověk má hodnotu už jenom tím, že je. Ani nemusí říct slovo, ani nemusí udělat krok. A už má hodnotu obrovskou. Každý. Už jenom tím, že je. A že je takovej, že nikdo je takový není. Potom, jo? Potom. No, a když si někdo myslí, že neví, k čemu by na světě byl dobrý, tak ono to není jenom v tom, co jsem už dokázal, nebo co si myslím, že bych už dokázal,
on je to v tom, že každý člověk má nějaký skrytý potenciál, nějaká ta semínka v sobě, schopnosti, možnosti, talenty, a to má opravdu každý. Opravdu každý. A teď je otázka, jestli to necháte zemi zahrabané, nebo jestli hoď to vyroste. Tak, někomu ale nestačí. Někomu nestačí přemýšlet o smyslu svého života, protože chce být zasazený do nějakého širšího kontextu. Tak, a pan Max Kašpadů, kde si napsal, proč je dneska tolik depresí na světě, došel k názoru, že je to strachem. Protože je doba nejistot a úzkosti a politici a média na to velmi pilně pracují, aby to tak bylo a aby to bylo možná ještě horší. A proto vlastně lidé se necítí bezpečně v životě a na světě. Ptají se, má to nějaký smysl, záchna, brzda, cokoliv. A proto to bylo vždycky, jo? Tak proč jako teď asi nám dobrou hlavy nějak moc? Teď se o tom víc víře. Teď se o tom víc informací. Takže se můžeme ještě chvilku zastavit to u pravoslavné kosmologie, když už jsme byli u té antropologie. Tak. Základní struktura člověka. Duch, duše, tělo a země, a na to chci pozornit zvlášť. V antropologii pravoslavné teda definoval nejnovější Vladimír Rostý, emigrant před bolševismem, který byl ve Francii, učí, že vlastně i ta země, i ty kameny, stromy, zvířata, to všechno je součástí lidského těla. Když si vezmeme člověk jako člověk s velkým čem, člověk jako správce planety, což původně byl, když to tady vidíme, vlastně jak to bylo, že ten lidský duch, a tady se vracím k tomu zrcadlu, zrcadlil božího ducha. Přicházely božské energie a ten lidský duch to uměl vlastně zrcadlit a zprostředkovat lidské duši. Takže to za tam nahoře, lidský duch to proci cítil, ty božské energie sám pro sebe, jako poslání určité být bohem hmotného světa. Hmotný člověk je bohem hmotného světa. Jakýsi otisk boží. No a v duši to potom způsobilo vyrovnanost, štěstí a tak dále, stabilitu, tělo, zdraví a nesmrtelnost. Dvě základní věci, které to tělo nějakým způsobem charakterizovaly. No a harmonie mezi živými tvory, navzájem, a pozor, důležité harmonie mezi lidmi, mezi živly. Protože to, že jsou povodně, vychřice, záplavy, nebo jsem mluvil o sucha, to souvisí s tím, jak se člověk na zemi choval, ale nikoliv tak, že by člověk špatně ovlivňoval přírodu a tomu to vrace, ale jak třeba hovoří o tom jo, zelení, on je to obráceně. To člověk vlastně jak myslí, jestli hřeší, neřeší, jestli tím, jak žije, plní ten prostor kolem sebe dobrou energii nebo zlou nebo špatnou, to všechno se odráží na stavu světa a na stavu živlu taky. Co se děje s člověkem, děje se s přírodou. Nikoliv naopak. Takže jak ono to fungovalo? Duch byl krmen božím duchem, krmil duši, duše krmila tělo a tělo krmilo planetu. Těmi energiemi oživoval vlastně ten hmotný svět. Harmonii, dobrým fungováním, funkcí. Potom ale se vyskytl problém, že se to nahoře useklo. To je to
když to řeknu lidově, příliš jablkové, ale to jablko nebylo, ale jedno. Tam to začalo a najednou se ten tok těch energií obrátil. Protože duch už není schopen čerpat ze zhora, tak chce, aby ho živila duše. Duše nedostává ze zhora nic od ducha, a proto se obrací k tělu. A tělo se obrací k zemi. Ale protože země je plná zla, tak ty energie, které vlastně putují odsud nahoru, znamenají pro člověka a tím pádem pro celou planetu, jak je uzavřený kruh, nestabilitu. Čili tady to máme na Zemi ty katastrofy. Tělo, nemoc, bolest, smrtelnost, to je něco, co předtím nebylo. Duše, pícha, spíčenost, tek, mamo, nevěra, úzkost a tak dále, tak dále. Dříve věci nepoznáme. No a duch, vnitřní prázdnota, zmatek a nenaplněnost, neuspokojenost. Tak, a co to je to zlo? A kde se to vůbec vzalo? To je otázka. Já myslím, že to je na duchovní Nobelovu cenu. Taková odpověď. Takže teď si pro tu Nobelovku duchovní dojdeme. A zkusíme zapřemýšlet. Představte si, že jste Pán Bůh. To je hezká představa. A dal jsem za úkol stvořit člověka podle mého obrazu. To znamená, aby byl dobrý ten člověk, ale zároveň absolutně svobodný. Zároveň. Tak, a jak to udělat? Co bychom pánovu poradili, jak to zařídit? Se říká, že Bůh ještě člověka nedotvořil, že je to ještě ve vývoji. No, on je to spíš v destrukci, než ve vývoji, ale ten vývoj musí probíhat neustále, to je pravda, a on probíhá pozadí toho zápasu vnitřního, teď v té situaci, jaký jsme. A k tomu se totiž ještě dostaneme. Člověk může být dobrý a zároveň svobodný, když si svobodně to dobro zvolí. A to je to, co těžko někdy lidi chápou, protože oni mají pocit svobody, když dělají něco, co se nesmí. Když dělají něco, co je zlé, tak mají pocit svobody. Jenomže oni si neuvědomí, že když udělají něco, co je dobré, tak to má stejnou kvalitu svobody, pokud se proto svobodně rozhodne. Pokud to nedělají z nutnosti, že musí, ale protože chtějí, tak jsou úplně stejně svobodní. Ale ono to tak jednoduché v praxi není. Protože kdyby to fungovalo takhle, no tak by žádné zlo na světě sice nebylo, ale taky by nebyla na světě žádná svoboda. Takhle fungují sekty, to jo, to můžu. Ale Pán Bůh takhle nefunguje. Tam je skutečně reálný výběr mezi dobrým a zlem, aby ta svoboda se mohla reálně a musela reálně projevit u každého člověka. Není to žádná, řekl bych, neškodná hra rozhodnutí mezi dobrem a zlem, protože aby to dobro bylo skutečně svobodné, tak ten výběr musí být reálný. Samozřejmě, že volba dobra zůstává žádoucí variantou a zlo vlastně má nebo mělo zůstat v ideálním případě pouze možností. Pouze možností. Reálnou, ale pouze možností. Ale bylo to 50-50, ti první lidé, kteří to dostali tu volbu, se rozhodli pro tu volbu autonomie od Boha a všeho toho, co není Bůh. Všeho toho, co není Bůh.
To si zvolili. Je tomu poznání dobra a zla. A ačkoliv předtím to zlo mělo být jakýsi odpadný produkt té volby, tak ten odpadný produkt se stal nakonec tím produktem, který byl použit. A tím odpadem vlastně člověk zamořil sebe i celou zemi. A to je duchovní ekologie. A tady máme ty důsledky, hmotný svět, nerovnováha, přírody, katastrofy a u člověka nemoce, stárnutí a smrt. Tak, ale nedosti na tom, někteří lidé musí řešit i vnitřně, nejenom budoucnost a výhled, ale i minulost, protože hřích je z minulosti vrahy dlouhé stíny, jak říkají Číňané, a lidé mají tu potřebu i nejenom věřící lidé, ale i lidé vlastně, kteří se nedefinují jako věřící, mají někdy potřebu vyrovnat se se svou minulostí, protože tam prostě něco je na vnitř. U věřících je to jednoduché, tam je to otázka toho pokání, jo, a aby bylo jasné, co to vlastně je to pokání, tak moc hezky Pajsí Atonský to vyjádřil, když uklízel na zahradě, dal pryč plevel kameny, ptali se lidé, co děláte, odčel, že vás zpovídám zahradu. A zpověď a pokání to je tohle, že člověk vytrhá plevel a kamen. Tak, no a teď se konečně můžeme dostat té technice, nebo technicky k té ikonoterapii. Proč vůbec byla zvolena tahle ikona? Dá se použít asi mnoho ikon, ale tato ikona je docela zvláštní. Jednak má svou historii, popisuje starozákonní událost, kdy pán Bůh v osobě tří andělů navštívil starého patriarchu pravce Abrahama a Sáraj. Oni měli problém, nedočkají se dítěte a už se asi nedočkají, si říkali. A to setkání vyřešilo dva problémy najednou. Jednak to dítě se skutečně potom narodilo, jednak oni sami, ti dva, Abraham a Sára, se taky změnili. Dostali nová jména a změnili vlastně nějakým způsobem své osobnosti. A tak se podařilo trošku posunout, aby to bylo vidět, co tam nevejde. Jednak tam jde o řešení ničeho, co vypadá jako neřešitelné, a potom o nějakou vnitřní obnovu člověka jako takové. Tak. Člověk potřebuje tedy, jak jsem říkal, investovat nějakou vůli do toho řešení, do té přeměny. Ale někdy to nestačí. Člověk by chtěl, ale to nejde. A tady ta ikona může hodně a opravdu hodně pomoci. Protože když nastane kontakt klína s tou ikonou, tak tam se něco začne dít. Abych to trošku přiblížil, tak ještě musím zdůraznit, že ikona není obyčejný obraz. Ikona je svým způsobem písemné poselství. Je to něco jako litera. Tak jako písmena ABC se nemění po věky, aby bylo i po staletích poznat, někdy to jde poznat, co je ABC, tak ty ikony mají své ikonopisné vzory, podle kterých se malují vlastně stále stejně. To je jako typiko. Protože vyjadřují stále stejné sdělení. A je to čitelné třeba i po staletí. Proto se říká, že se nemalují, ale píší. Ikony hovoří se o ikonopisu, nikoli v omalování ikon. Ptávám se lidí, co si myslí, že probíhá mezi těmi postavami na ikoně, jaký vztah, nebo co se mezi nimi děje. A často to působí jako zrcadlo, protože klient svoje
vnitřní pocity nebo zkušenosti vkládá, nebo svoji situaci vkládá do vztahu těch lidí na ikonu. Takže tam se dá docela dobře někdy to použít do diagnostiky toho problému. Ale funkcí ikonoterapie není, aby člověk vkládal do ikony to, co je v něm, ale naopak, aby to se v ikoně vlastně mohlo ovlivnit vnitro člověka. To se skutečně potom také děje. Protože ta ikona je vhodná také tím, že tam má místo, abych tak řekl, pro čtvrtou židli. Je to skoro jako pozvání, jako kdyby člověk si, ať sedí lehce, mohl tiše přisednout k tomu stolu a zapojit svoji duši, sám sebe, do toho, co tam probíhá. Do té harmonie vnitřní, do toho vnitřního ticha a klidu, který probíhá neustále té ikoně a vyzařuje ven jako z otevřeného okna svým způsobem. Tak ještě jedna informace, proč to může působit, jak to působí. Ikona má obrácenou perspektivu, je tam mnohokrát naznačená, takže když se dívám na ikonu, tak ty silokřivky toho obrazu se nestýkají na mají dno, jako u renesančního obrazu, jako ty kolejnice v dálce, a je to naopak vlastně. Oni ty silokřivky, siločárka obrazu se stýkají ve mně, v mém srdci. Tam je centrum toho, kde se tam je ten bod, kde se to všechno vlastně stýká, buď v oku, anebo můžeme říct v srdci. Tak není důležité, aby klient tu teorii znal veškerou. Stačí, když je uvedený do vztahu vzájemného těch osob na té ikoně. Než začínáme, tak mu nedávám žádné rady, na co mám myslet, protože stejně člověk po chvilce se zatolá myšlenkami tam, co potřebuje řešit. Někdy se taky stalo ovšem, že přišel klient sice v dohodnutou hodinu, ale v takovém stavu, že na nějaké úvody vůbec neměl žádný čas. Bylo nejlepší ho posadit prostě a pustit tu hudbu, kterou pouští. Ono to zapracovalo nějakým způsobem a potom už se mohlo to začít hodnotit. I když to není pravidlo, je lepší, když to má nějakou strukturu, včetně toho dotazníku těch hodnot na začátku. Aby se to dalo nějak hodnotit pokrok nebo cokoliv. Tak, všechno jinak, to je velmi důležité, jak je ten v tom židovském vtipu, čili to, co jsem všechno říkal, vlastně může fungovat a nemusí, protože ta ten proces té ikonoterapie se nedá nějakým způsobem z mojí strany řídit a kontrolovat. Tam probíhá něco, já nevím co. To ví ten klient, a ví to Pán Bůh. Je pravda, že se stalo, že nikomu to neřekne vůbec nic. To my zkoušíme na začátku, nebo ochutnávku na 8 minut, podle délky úvodní skladby, a pak se uvidí. Někdo má nějaké pocity, které si dešifruje. Někdo dokonce má to tak, že potom zpětně říká, že má takový pocit, jako kdyby ty postavy s ním komunikovaly slovně. A tam se řeší ty problémy, tam se otevírají ty cíle, tam se dávají ty rady, které kdybych já jim řekl, nebo rodiče, nebo cokoliv, tak takhle to odpinknu. Ale když to vnímají, prosím si, ty ikony, tak podivu, na to slyší, na ty úplně obyčejné rady.
Tak, otázka. Proč někomu ikona vůbec nic neřekne? Když si jeden ze starců na poušti to takhle definoval podobný problém, protože za starci lidé chodili a ptali se jich na starosti a starci byli takoví a dodneska jsou teda, to říchodci nutno, že když za nimi jde, tak už ještě vědí, o co jde, znají toho člověka, už mají pro něj připravenou odpověď, ještě než otevře pusu. Ale přesto to, o čem jsem mluvil, definoval jeden ze starců, takže Pán Bůh už ty rady starcům nedává pro ty lidi, velice často, protože ne někdo by to plnil. Lidé nejsou připraveni se těmi radami řídit. A to je velice ošemetná věc, protože to zdůrazňovali lidé, třeba poutníkům nahoru Otos. Říkali, jestliže jdete ke starcům na radu, tak buďte připraveni na to, že to musíte splnit, co vám řeknou, ať se je cokoliv. A jestli nejste takhle připraveni, tak tam radši nechoďte. Vůbec. Tak. No, a teď můžeme udělat takovou ochutnávku. Jestli to bude moc fungovat z toho pláta, to nevím, ale vždycky takhle dělám. Máme čas, protože já jsem to zkrátil. Že mi, říkala Milan, že tady to bývá tak hodinu a půl většinou, tak abych moc nepřetahoval. Takže já nemám sice tady zapojené reproduktory, ale přesto si myslím, že můžeme aspoň trošku to zkusit, pustit tu ochutnávku, tu hudbu, kterou vždycky pouštím.
Většinou bývá čas na dotazy, ale to, to asi dneska nedojde. Tak myslím, že jsme se vedli, vešli teda s těma dotazama, které dneska budou do té hodiny a půl. Tak jsme splnili. No. A to je vlastně všechno. Já bych se tě zeptal jenom ještě na jednu věc. S tím dobrem a zlem, že některé věci, které děláme, tak můžou na první pohled vypadat jako, že jsou zlí a pak se můžou projevit jako dobrý a naopak. Kde a jak vlastně je ta hranice toho skutečného zla a toho skutečného dobra? No, tam co se týče toho mého biznisu s Bohem, abych tak řekl moderně, jo, tak tam záleží na úmyslech mých. Protože jestliže jsem udělal něco zlýho, nakonec z toho vyšlo dobro, tak to je díky Pánu Bohu teda, že já jsem to nechtěl. A naopak, jo, když něco zmotám strašným způsobem, tak přeci jenom, jak je psáno v písmu svatém, Bůh váží úmysly člověka. To se tady může stávat. Z toho bych vycházel. Ale jak tu hranici někdy sám rozlišit, co je a co není? To nerozlišíme, protože nejsme Pánu. Čili my něco chceme a podle úrovně našeho poznání a úrovně našeho prostě
sjednocení s Pánem Bohem se třeba snažíme dělat dobro, a tak ať to je. A jestli potom je na nějaké rozlišení, tak to už Pán Boh rozliší. A my to zpětně potom všechno uvidíme, až to všechno skončí, ta detektivka tady, ta pozemská. Jo, jako ten Poirot, když to dělá, sezve všechny, ten Poirot, a pak jim řekne, jak to bylo, jo, tak takhle to bude. Jo, Pán Bůh sezve všechny, celý kosmu, ty lidi, co kdy žili, těch dob, vlastně celý země, no, a pak každý uvidí, proč a co a jak bylo. Včetně ty následky, které mají vazbu na to, co jsme, mimochodem ty následky jsou důležité, protože člověk zemře a pustí tělo, tak končí jeho lhůta, co sám pro sebe může udělat před Bohem. Pak už jenom modlitby blízkých a právě důsledky toho, co tady člověk začal. Protože ty důsledky můžou být dobrý a můžou, abych tak řekl, přidávat body na ten poslední soud, anebo můžou být špatný a můžou zhoršovat tu situaci. Ještě, i když už ta jáma není. Jo, třeba taková událost vlastně, kdy člověk, to bylo v Řecku, tam byli ty Turci, že jo, zemřel člověk třeba, abych tak řekl, se dostal do ještě větších problémů, tam v tom duchovním potom světě, kde byl, když jeho syn se stal muslimem. A naopak zase, jo, může se stát, že naši děti by bylo něco dobrého a ono nám to bude připoštěno dobro. Já jsem spíš měl na mysli to, že kdyby celý svět zalilo jenom dobro, že bychom nevěděli vlastně, že to dobro je. No, proto je tam ten výběr, no, proto to zlo je reálná alternativa. Že jako to zlo tady vlastně musí být přítomný. No, tak takhle, my se věděli, že to dobro, dobro je příjemné, jo. Ale neměli bychom na výběr. A neměli bychom jak uplatnit tu svobodu, která nás dělá lidmi. A která vlastně... A to srovnání taky. Jo. Tak srovnání určitě musí být, ale myslím si, že to je spíš takový pomocný argument. Jo? Aby jsme si to ujasnili v sobě a zdůvodnili, proč to zlo tady musí být. Protože se nám to nelíbí, tady to zlo je, že samozřejmě. Ale ono nějaký smysl, když už vzniklo, když už se z toho reálné možnosti, z toho realitou, tak i teď dokonce má nějaký smysl a Pán Bůh to, co prozřetelností vlastně vede tak, aby to nakonec tomu, kdo se snaží, prospělo. Dokonce i ta situace, která tady je. A ještě mám jednu otázku. Myslíš si, že jsou tady někteří lidi proto na světě, aby páchali zlo? No... Tomu se bráním docela. Je to myšlence, ačkoliv jasné, že někteří lidé k tomu páchání zla mají větší sklony a přirozenosti toho psychopati, že dneska se to už nenazývá psychopatie. Už jsem pokročil, se, ale to jsou lidé, kteří ty mravní kategorie nějak nemají moc jasné. Ale protože jsem se s několika v životě potkal, tak mám takový den s tím setkal s nimi, že stejně ale dobře vědí. Jo, nakonec. Nějakým způsobem, jestli škodí někomu, nebo neškodí. Ale jsou to třeba kolikrát ty lidé, kteří ovládají třeba stát? Nebo... No jo, no to už je jejich problém. Že? No, ale i náš potom tím pádem. No náš problém to je, ale nezatěžuje nás to pro život budoucí. Naopak nám to může prospět. Já Zlatoustý napsal krásnou knížičku, povzbuzení pro následovaným a tam to moc pěkně popisuje. Jim to neprospěje, to ne. Oni měli výběr mezi dobrým a zlem a vybrali se. A dobře věděli, co si vybírají třeba. Ano, ano, věděli se a vybrali se. A nám to nemusíme řešit. Jo? My musíme řešit, co my v tom. Že oni už jsou řešeni. Jo? Protože vždycky většinou totiž máme problém s tím, že ten náš životní obzor končí smrtí. A co je potom, to se říkáme, to už bude pozdě. Tady je potřeba. Teď a tady, ano. No, ale ono tady bude pozdě, protože my stejně jednou umřeme a každou vteřinu se tomu přibližujeme.
a zjistíme, že prostě najednou je to tady, jaký pak pozdě. Jo? Když mi bylo 4 roky, tak jsem si myslel, že to je moje přítomnost, čeho kdy to dneska je. Jo? Čili kde potom bude to, že to dneska studíme, že to není žádná přítomnost, to bude pryč takhle. Že jo? A najednou prostě bude Boží soud a najednou bude to, bude přítomnost. To říkal jeden můj katolický kamarád, farář, tak jednou to řekl dokonce na půlnoční mši těm babičkám a dědečkům, jak tam seděli, tak jim řekl, vy si to možná neuvědomujete, ale v tom vesmírném čase my už jsme vlastně všichni dávno mrtví. A oni tak vyjeveně na něj koukali, že by měli vlastně žít lidi bez tohle toho jako bez té optiky vlastně toho, co se týká jenom mě a toho krátkého času, který je nám tady vyměřený. Proto to se mi moc líbilo. Pamatuji na smrt, že memento mori, tam nejde o smrt jako proces, tam jde o to, že končí lhůta. Tak. Že kdy pro sebe můžu ještě něco udělat, třeba v poslední vteřině, ale dál už ne. Ještě řeknu jednu věc k tomu. Karel Kryl na to měl takovou krásnou větu, a ten říkal, uvědomte si, že poslední košile nemá kapsy. A to bylo taky moc hezký. Je to tak? No. To byl věřící člověk. Byl, no. To prožíval ty věci. No, taky to byl svým způsobem učení, že? Tak. Je to tak vlastně dopad. Ano, je to tak dopad. No. Je to tak. A teď za to je rád? Třeba, ne? Tak bych to viděl. No. Takže moc děkujeme, Milane. Končíme. Platit. Už je tu hostinský a je třeba složit účet. Zaplatit.